se nacházíme v koupelně, kdy jsme realizovali 2 koupelny pro naše klienty, bylo to na klíč. Nedávno jsme to dokončili a já jsem se tady do rozhovoru vzal paní Vůpeckou. Dobrý den. Dobrý den. Jaký vlastně byly představy o nový koupelně na začátku, když jste přišli k nám na studio, co jste měli vysněný, co tam bylo? Původně jsme vlastně šli se jenom podívat a nakonec to vlastně dopadlo tak, že jsme si vybrali a už jsme ani jako nechtěli navštěvovat žádný další studio, protože jsme věděli, že tady to je to pravý. Já vím, že společně jsme to ještě vlastně, že jste přijeli o víkendu, nabrali jsme to, ukázali jste kompletní termín. Byla tohle výhoda, nebo to nějakou nevýhodu mělo, třeba rozmyšlenou, nebo? Vůbec ne, myslím si, že to byla dobrá volba. Jak to celý probíhalo? Co třeba se vám líbilo, co naopak byste doporučila lepšit? Tak určitě se mi líbil ten návrh, ten vypadal skvěle. Vlastně jsme i přemýšleli o tom, že nezvolíme tu tmavou variantu, ale světlou, ale ta tmavá prostě vypadala líp, takže vodní kámen prostě neřešíme, tmavá je lepší. Jediný, co bych trochu doporučila zlepšit, tak je forma komunikace vlastně mezi chlapama a váma asi, protože se nám párkrát stalo, že někdo přijel a my jsme o tom nevěděli. Jo. Jinak asi nevím, co vytknout, vždycky se všechno vyřešilo. Tak ta komunikace. Ale jsem vlastně rád, že vždycky z každé realizace si jako bereme nějaký ponaučení. Když byste měla nějaký vytáhnout 3 fakt nejhezčí věci, nebo vás to naopak vlastně zaujalo? Nejvíc asi se mi líbilo vlastně, když se sem dali obklady a rozsvítily se ty niky. To mi přijde, že je super. Takhle potom, když člověk jde třeba do vany, tak je to velice příjemný. Potom se mi líbí určitě sklo. Velký až ke stromu. Super, a ještě jaký zatmavení, to se mi opravdu jako pasuje. Třetí věc. Zvládli jsme to. Vždycky říkám, ta koupelna je fakt jako náročná na i zasažení do ty rodiny. A tady to byly 2 koupelny na klíč. A ještě velmi náročný čekost, na typický sprcháč, typický nábytek. Jak jste se o nás dozvěděli a prostě se nás jednou vybrali? Brouzala jsem na internetu a vlastně vaše koupelny mě nejvíc zaujaly. Působily na mě luxusně, to jsem chtěla. A jsou luxusní, jeden výsledek určitě. Když sem ráno přijdete, jaký máte pocit z toho? Chodím jsem ráda. Asi nejradši, než jsou ostatní místnosti. Bláznivý zážitek z koupelny máte v životě. Co nejzajímavějšího, nejbláznivějšího? Když předchozí koupelnu vlastně udělali špatně a já jsem zjistila vlastně, že nám to tady teče, takže jsme rozbourali vlastně část koupelny a vypadalo to tady jak na staveništi. To je vlastně i vlastně kontext, když my jsme sem vstupovali a koupelna nešla užívat, protože byla špatně navařená přívodní trubka na vodu za vanou, teklo to do zdiva, bylo to všude nasáklý a proto jsme museli jít do základové desce udělat úplně nový rozvody vody, odpady, důležitý natlakování, ale děje se to. Developerský projekt a včas se stane, že? Bohužel. Nebo možná bohu dík. Ale ten rozdíl, co jsem to viděl, jako je skvělý. A to já teď tmavší koupelny občas tím mám jako problém, protože ne vždy se dobře podaří to celý sladit, ale tím, že tady je všechno černý, i to černý vlastně grafitový sklo. Tak jako wow, já jsem to totiž neviděl s tím sklem. Hodnotíte to dobře? Šel byste s námi do toho znova? Jestli byly další koupelny, tak určitě. Tak já moc děkuji za spolupráci.